Park Střed v Mostě, který čeká po rozsáhlé rekonstrukci znovuzrození, již nyní ožil. Konal se tam víkend otevřených zahrad. My jsme pro všechny Mostečany připravili takový různorodý program, kromě prohlídky komentované s architekty, který navrhovali proměnu parku Střed, tak jsme připravili i sportovní workshopy. Kdo chtěl, mohl si zahrát petang, vyzkoušet chůzi po laně. Odvážlivci si zajezdili na skateboardech a děti si i mohli zatrénovat s mosteckými házenkářkami. A k vidění byla budoucí podoba parku. My jsme v tuto chvíli zpřesňovali návrhy, které k parku vznikaly, a s výsledkem jsme teda velmi spokojeni. Doufáme, že občané budou taky, protože park propojuje jak vlastně nějakou tradici, tak i moderní styl, který vlastně je jedinečný. Návštěvu parku si nenechal ujít také mostecký primátor Jan Paparega. Celý park, který několik desetiletí spíše chátral a nevěnovala se mu přílišná péče, byť je to škoda, protože je situován v centru města Mostu, tak projde komplexní proměnou. Já jsem moc rád, že se nám podařilo zakomponovat do té revitalizace i vodní prvky, které neodmyslitelně patří k tomuhle místu. Návrat vody do parku si vyzkoušeli děti pod vedením Jany Jungmanové ze základní umělecké školy Moskevská v Mostě. Už nyní. Děti tady vytvářejí takovou abstrakci vody, kterou potom, až to uschne, tak nainstalujeme do jedné z těch kaskád. A protože si složíme ještě lodičky, kterými doplníme tu kaskádu a zaplníme vodou, tak si trošku zahrajeme na ty časy, jako byly dřív, kdy park byl plný vody. Proměna parku Střed by měla začít letos na podzim a potrvá do příštího září. Finančně na ní přispěje právě nadace Proměny Karla Komárka. Cílem je navázat na původní atmosféru parku, kterou měli místní rádi, a podpořit v něm přirozený komunitní život. Dole vzniknou nové sportovní plochy, vznikne tady malá scéna, která bude jistě využívána pro koncerty a menší divadelní představení, a já věřím, že Mostečané ocení komplexní proměnu parku a budou na ní patřičně hrdí. A nebojte, o park bude náležitě postaráno. V parku bude 24-hodinová ostraha ve domku správce a také obsáhlý kamerový systém se záznamem. Uklidňuje obavy ředitel městské policie Jaroslav Hrvol. Už se na nový park těšíte? Děkujem.